na vás u dalšího dílu Gymferna. Dneska už začneme s tyčí, kterou jste si vyrobili, nebo někde sehnali, nebo koupili, nebo pořídili, nebo ukradli babičce na půdě smeták, je to jedno, hlavně, že to je dlouhý, dá se s tím mávat. Tak si začneme dneska dělat nějaký triky. Nebo ne triky, prvky, techniky, nevím, jak to chcete nazvat, je to jedno. Prostě si s ní budeme hrát. Na začátek ale chci poděkovat sponzorovi tohohle pořadu, díky kterému to můžu natáčet a díky kterému vy můžete trénovat, a to je firma YourBody. YourBody je řada zdravé a sportovní výživy, kterou vyrábí český výrobce, tady kousek z Jaroměře, a najdete na jejich stránkách různý proteinový dezerty, nízkokalorický dezerty, pro mě velmi zajímavý hlavně proteiny, energetický nápoje, ale taky sušený plody, zdravý snídaně a tak dále. Například mandle obalený v mléčné čokoládě a ve skořici. Tak, abyste mohli s tyčí krásně pracovat, tak vás naučím takový základní flow, základní pohyby. Je to takzvaná osmička, figure eight, dopředu nebo dozadu, reverzní nebo normální. A vezmete tyč do dlaně, natáhneme palec, aby jsme věděli, kde je horní část. Tak, a základní osmička začíná tak, že ta horní část půjde v první řadě do strany, ze zhora o 90 stupňů za vás, tam se protočí, no, o 180 stupňů, a teďka zase ta přední palcová půjde před vás a zase se otočí o 180. Za sebe, hop, hop. Hop, hop. To potom zrychlíte, tak to dělá v podstatě takovou vlnu. Tak když vám to ukážu ze předu, tak jdete palcem na jednu stranu a potom na druhou stranu. Hop. Jednoduchý. Zkuste si to mnohokrát, mnohokrát, ať to fakt máte prostě bez problémů takový jednoduchý flow, hezky vám to rozjede zápěstí, pak s ním mám nějaký zajímavější triky, až budeme měnit paterny, vejšky, houbky a tak dále. A vypadá to jako jednoduchý trik, prostě to jde jenom za vás, před vás, za vás, před vás, taková hezká vlna. Ale už se s tím dá docela pěkně hrát, protože samozřejmě to samý na druhou ruku. Zase palec začíná, jde to před vás a jde to za vás. Hop, hop. Tak, potom reverzní osmička, to znamená, že zase držíte, máte palec sice dopředu, ale začínáme tou malíkovou hranou. To znamená, že na druhou stranu za vás o 180 a zase horem před vás a o 180. To je ten samý pohyb, jenom do protisměru. Malík jde první, malíková strana tyče. Tohle byla původní. Hop, a tohle je na druhou stranu. To samé na druhou ruku. Tohle byla palec dopředu. A teď se zastavíme a půjdeme na druhou stranu. Malík první. Hop, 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 hop. Nic složitýho, nehledejte v tom žádný nějaký extra protáčení a buchví, co, jaký, nějaký prvky a nějaký točení, fakt ne. To je jednoduchý, ta tyč vepředu udělá kruh, jde dozadu, když je ta palcová strana tam, tak se v podstatě otočí o 360 dopředu. Hop, hop, 360, celý kruh a vždycky jenom jeden na každé straně. Jo? Tak. A to už máte čtyři prvky. Figure eight. Na jednu stranu, na druhou, reverzní a reverzní. A až v tomhle budete mít nějaký základní flow, tak je můžete propojovat. To znamená, ve chvíli, kdy měníte strany, tak se mění směr. To znamená, když jedete na druhou stranu klasický a potom přehmátnete, chytnete to u sebe, tak druhá ruka jede reverzní. No, když tak nějaké to přechytávání se naučíme někdy příště, teďka vám stačí nějaký to základní, jenom přehmátnout, šup.
Up. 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 Nebo v nějakém díle Boj proti koronudě, tak už jsem tam styčí pracoval, tak jsem tam nějaký přechytávání, přehmatávání, butterfly grip našel, vysvětloval, takže si najděte video a mrkněte do toho. Tak, na jedné straně jedu jeden směr, ve chvíli to přehmátnu, na druhé straně jedu druhý směr. Ve chvíli začnete přechytávat a střídat tyhle směry, můžete se u toho začít otáčet. Jo? Když jedu na jednu stranu, tak ten druhý směr nemusím předávat do druhé ruky, ale můžu to jet stejnou rukou, kterou jedu na té jedné straně. Takže levou dám třeba z záda a na jedné straně jedu tohle a šup a na druhé straně jedu reverzní. Hop, hop, hop. Na pravo, na levo. Zpomaleně. Palec jde nahoru, na jedné straně jdu a tady pokračuju v tom stejném směru a malíková hrana hop hop. Přehmátnu, tady začínám na levé straně reverzním, malý jde první, šup, a přetočím a tady jdu zase normálně. A ještě se u toho můžu otáčet celý, to znamená ve chvíli, kdy to otočím, hop, tak klidně celou nějakou otočku. Šup, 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 hop, hop. Vidíte? A už to vypadá zajímavě, už tam je nějaký pohyb, už tam je nějaký flow, máte tu tyč perfektně pod kontrolou celou dobu. A už to prostě vypadá zajímavě pro nějaký diváky, hop, hop, hop. Už tohle, když budete dělat svou hořící ohnivou tyčí, tak už to vypadá zajímavě. Neříkám, že s tím máte vystupovat, že to stačí pro to, abyste najednou rozjeli ohnivý show a buchy, co všechno. Ale je to dobrý základ, vypadá to cool a je to jeden jednoduchý prvek, tahle osmička. Jenom ho střídáte jeden směr, druhý směr, jedna ruka, druhá ruka a už si s tím můžete docela slušně pohrát. Tak jo, naučte se tohle základní osmičku, zvykněte si pak na ten flow, zvykněte si mít tu tyč pod kontrolou, zvykněte si trošku se s tím hejbat nějak inteligentně, ne abyste lítali všude možně, ale abyste fakt to měli pod kontrolou, působili prostě dobře a sebevědomě a příště se začneme učit nějaký triky pěkný s tím. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího dílu Gym Fanda.